dalšími zprávami. Policie by potřebovala vyměnit polovinu služebních dekompresur. 4 000 aut, ty se nakoupily hromadně zhruba před 6 lety, ještě za ministra Langera a pomalu dosluhují. Letos má ale ministerstvo vnitra peníze pouze na nákup zhruba 500 nových vozů. Píše to server Aktuálně.cz. Za necelý měsíc začíná v Miláně světová výstava Expo 2015. Svůj pavilon tam bude mít i Česko, které se prezentuje pomocí netradičních laboratoří. Více už ministr zahraničí Lubomír Zaorálek. Způsob, jak se tady prezentuje Česká republika, je velice moderní, progresivní. Mně připadá, že tímhle taky můžeme zaujmout. Tím, že to je příjemné prostředí, že je to koncipováno tradičně českými výtvarníky, umělci, takže to má invenci, že to má jakousi lehkost a humor. Velký zájem už teď budí obřízovka ptáka kříženého s automobilem u vstupu do českého pavilonu. Hokejista Jakub Voráček se dál drží ve hře o prvenství v kanadském bodování NHL. V posledním zápase pomohl gólem a